Tenhle obraz, ten má zvláštní pohnutou historii. To je Josef Čapek. Ten mě věnovala paní Baldová, když jsem s ní dokončil její poslední film Morálka paní Důlské. Tenkrát už bylo paní Baldové hodně přes 75 let, ale když jsme začali natáčet, tak byla ve výborné kondici, výborný usměvavá, svěží. Ale pak, jak jsme točili už další 20. a další den, tak jí síly ubývaly. A někdy po záběru upadla vyloženě ve spánek, ale jak byla klapka, tak zas ožila a záběr se podařil. Na jeden záběr jednou nebyl dobrý a já už jsem viděl, už je moc unavená, no už to asi lepší nebude. Ale asistenti říkali tak, režo, hotovo, další záběr, jedem. A paní Baldová říká, počkejte, počkejte, já to na něm vidím, že to ještě nebylo ono. Pojďte, pojďte, uděláme to, já to udělám.